5, 4, 3, 2, 1, 0. Zdraženo z 80 na 90 korun. Jedeme. Snad nebude nějaká adrenalinová jízda a tady snad nebude hysterický křik jako u Edy. My jedeme strašně na křivo. No, no, tak to vyrovnej. Odejde. A kterém? Co to vyrovná s kvédem? No. Tady vždycky nahoře byla tyč nějaká, nebo ne, asi jsem to dál. Podle mě, ne, nepojedeme už. No, tak se jim to podařilo otočit.